Kapitola 0 až 20b, strana 10. Když se podívám na první tři cvičení, tak je všude napsáno: Spočítej a napiš, spočítej a napiš, spočítej a napiš. Čili tady. Budeš procvičovat počítání, především pamětné počítání. Co se do této chvíle naučil, to se tady prověří. Takže zkusíme z každého cvičení jeden příklad, tady ten vzorový. 19 bez 6 rovná se 13, 13 bez 3 rovná se 10. Ještě jeden příklad. 7 a 3 rovná se 10, 10 a 9 rovná se 19. Ze dvojky 6 a 4 rovná se 10, a 3 je 13, a 3 je 16. Ze třetího cvičení 11 a 6 rovná se 17, a 1 rovná se 18, a 1 rovná se 19, a 1 rovná se 20. Takže tady přeji hodně štěstí při počítání, hodně klidu a rozvahy a podíváme se na čtvrté cvičení. Tak, jak pak to tady je? Také spočítej a napiš, jenže tady je písemné sčítání. Takže to si trochu připomeneme. Počítáme vždy ze spoda nahoru a ze zadu dopředu. Každý sloupeček zvlášť. Tak já si na první příklad vezmu ještě jinou pastelku, abych to ukázal. Čtyři a tři rovná se sedm. A druhý sloupeček, tady jako kdyby nic, tady nic není napsané, takže jako kdyby tady byla 0, 0 a 1 rovná se 1. Až teď mohu říct, že 13 a 4 rovná se 17. Podíváme se na další. 1 a 6 rovná se 7. 0 a 1 rovná se 1. 16 a 1 rovná se 17. Ještě další příklad, teď už nebudu měnit pastelky. 3 a 4 rovná se 7, 0 a 1 rovná se 1, 14 a 3 rovná se 17. 7 a 2 rovná se 9. 0 a 1 rovná se 1, 12 a 7 rovná se 19. A poslední příklad, který si uděláme společně, 3 a 5 rovná se 8, 0 a 1 rovná se 1, 15 a 3 rovná se 18. Tím jsme si prošli celou stranu 10.